Hello there, tady Hresolor z Zámeru CZ. Vítejte u dnešního videa. Dnes si po dlouhodobě dáme reakci. Před hodinou nám vyšel trailer na Star Wars Acolyte, což bude nová Star Warsová show. A my se na to rovnou vrhneme. Máte minutu 40, vidím to poprvé, protože teď to na mě na YouTube vyskočilo. Takže jdeme na to. Close your eyes. Your eyes can deceive you. We must not trust them. Okay, to vypadá pěkně. Tell me what comes into your mind. China. Tohle je hodně pěkně. I see fire. Fight. Vibročepel. June, okay. Someone is killing Jedi. It doesn't make sense. Damage. Okay. What happened? I sensed the darkness. Tam bude hodně osíle ten seriál. This is about power and who is allowed to use it. Maul? What is that? Okay. Dobře, tohle nevypadalo vůbec blbě. Takže, si to sjedem. Tady máme očividnou teda scénku z chrámu Jediů, kde je, můžeme vidět padavaný. Píšou tady, z kterého to je jakoby... Ne. Protože podle toho, jak to vypadá, to nebude v době, co známe. Že to bude něco kolem Staré republiky. Možná to bude navazovat na ty nový komiksy. Tyhle scény v tom Jedi Temple vypadají fajn. Děti mají hodně hezký outfity. Tahle záběr vypadá strašně cool. Tady ten temple, co vypadá jak čínskej. Celkově to vypadá hrozně hezky. Vypadá tak Jakku. Jakku, ale prostě... Bez toho, bez písku. Tohle je taky hezký záběr. Trošku to připomíná Rogue One z Jedu. No, nádherný. Coruscant, super. Bar nějaký. What the fuck? Samý hustý designy, nový. Ten žlutej Rodian, nebo co to je, vypadá velmi zvláštně. Vypadá... Samozřejmě, že to je maska, všechno. Tohle taky, v opice. Ale tohle vypadá něco kombinace Mon Calamari a ten... ty druhý. Kvorni. Jedajský roby, jasně. To pozná klasický jedajský outfit. Bílej ten. Bílej habit a tmavý plášť. Hnědej. Vibro čepel. Vibro díka, přesně řečeno. Kroužková zbroj ve Star Wars. Dobře. Vlasy jak někdy z Afriky. Žlutý světelný meč, takže to je uživatel jak světlý, tak tmavý strany, neboli paladin. Jak se jim říká, taky ve Star Wars loru. To
Tohle je nádherný záběr na tu džungli. Wookiee. Tohle je hustý palác, zajímavá loď. Má hezký motory. To byl nějaký shuttle nebo nějaký přepravník prostě. Tenhle asasín nebo co to je? Že mají všichni tu kroužkovku a ty vlasy. To bude hodně na sílu ten seriál. Darkness Rise. No, vidíte, zase síla. Tuhle loď ukáž. Trošku to zpomalíme. 0,5. Jsem myslel, že to je Hammerhead design. Ale není. Je odletí motor. Zajímavá loď. Ty vlasy. Proč mají všichni ty vlasy? Jak z afrických kmenů, prostě z domorodých. Ta burka má zajímavý ten symbol. Zajímavé, co to bude. Pletený svetr, hodně hezké. Vlasy jsou taky zajímavý. Celkově ty designy vypadají hrozně cool. Tohle vypadá jak Mol, jak tam stojí upřímně. Ale nebude. Letí točící se světelný meč, jednohiltový, s krátkou rukojetí, hodně krátkou. Zvláštní emitor. To bude asi takových 20 000 let před filmama. Hodně žlutých mečů a oranžových. To bylo to červený. Bohades udělal prostě masivní force push. A odhodil je s červenou magií. OK. 4. května, June. To je May. Ježišmarja, já zapomněl. June. Hune, vole. To je hune. June. Červená. OK. Dobře, tak jo. Já děkuju, že jste sledovali. A my se uvidíme u další produkce. A nezapomeňte, více informací bude. Viděli jste video od Dámehru.cz. Pro podporu videa stiskněte tlačítko odběru či tlačítko lajku. Nezapomeňte nás sledovat na sociálních sítích jako Instagram, Facebook, TikTok a mnoho dalších. Všechny dostupné informace najdete v popisku videa. Stejně jako odkaz na náš Discord server, kde se scházíme, hrajeme hry a společně streamujeme. Děkuji, že jste dokoukali video až do konce. Budeme rádi za podporu naší produkce. Děkuji.